Kvůli tomu, že část obilí, které dodává Ukrajina do Evropy, nesplňuje některé normy a taky kvůli ochraně vlastních zemědělců, pozastavilo například Polsko dovoz obilí do země. Podle ekonomů může taková situace znovu zdražit mouku a pečivo v Česku. Zakázat obilí z Ukrajiny do Česka nebo nezakázat? Zemědělci mají jasno. Je to obilí, které se vyprodukovaly za podmínek, které nesplňují kritéria naší produkce, evropské produkce. Jsou tam používané přípravky, které v Evropě jsou zakázány. Potravinářská inspekce bedlivě provádí kontroly. Nemáme žádné záchyty, kromě jediného, ten se netýká obilí, ale pouze pohanky. A jsou tady ještě další problémy. Dovážené obilí z Ukrajiny je osvobozeno od cla, což může poškodit evropské zemědělce. Se na něj neuplatňují dovozní cla a to právě vede k zaplavení třeba právě polského trhu. No a to ničí polské zemědělce. Mají obavu z toho, že budou muset jít ještě níže s těmi výkupními cenami, případně, že o jejich obilí nebude zájem. Polská vláda proto teď přistoupila k razantnímu kroku. Dovoz z Ukrajiny na pár měsíců pozastavila. To podle ekonomů může mít vliv i na situaci v České republice. Obilí bude méně a dojde k jeho zdražení. Asi to nebude moc jednoduchý, no. Naše věci zavorávají všechno a bereme všechno z ciziny, protože je taky všechno drahý. Co můžete dělat, nevíme nikdo. Bylo nám slibováno za 5 let, že budeme na úrovni Německa a po 30 letech jsme ještě na tom hůř. Velkou chybou je to, že najednou nám budou růst ceny potravin. Přitom ceny potravin v poslední době velmi výrazně rostly. A my bychom naopak potřebovali, aby ty potraviny výrazně zlevnily. Samozřejmě inflaci nemůžeme vyřešit tím, že zvýšíme dovozy. To je jenom dílčí drobné řešení, které přispívá k tomu, aby inflace poklesla. Tím hlavním řešením v boji s inflací by měl být státní rozpočet. Žaneta Filipková, CNN Prima News.